Tak, takhle si Škoda představuje ostrý hatchback. Je to Fabia, ale má sportovní sedačky, má velmi sportovní hliníková kola a dostala dokonce sportovní jméno. Jmenuje se Fabia VRS. Potíž je v tom, že pod kapotou má naftový motor. No právě. Škodovka je neoblomná a tvrdí, že to je budoucnost pohonu ostrých hatchbacků. Tak jsme jim chtěli dokázat, že se pletou a udělali jsme závod Fabie s Mini Cooperem. Není to tak hloupý nápad. Obě auta stojí kolem 12 tisíc, obě mají maximum zhruba 200 za hodinu a obě dělají z 0 na 100 zhruba asi za 9 vteřin. Tak co myslíte, jak dopadnou na dráze? Kdo vyhraje? Mini, ano? To se za chvilku dozvíme. Uvidíme, jestli se diesel vyrovná benzínu. Clarkson jede se Škodovkou a Richard Hammond s Mini. Tak, jak to vypadá? Já vedu. Ta prťavá Škoda je snad... No ne, to není možný. No a teď první zatáčka. Na brzdy ho dostanu hned v první zatáčce. Mini brzdí určitě mnohem líp. Ale ne, nějak se to naklání. Jedeme, jedeme, přidej, přidej, přidej. Jedu jak nejvíc můžu, sakra. Brnkačka, to auto má vážně sílu. Už ho mám. Nějak se to nedotáčí. Hodně se to nedotáčí, to bylo ochlup. Ta síla je znát, když to přišlápnu, udělá to a slušně zabere. Na rovince mi vždycky o kousek ujede, má větší výkon. Škoda Fabia není udělaná tak, aby mohla jet follow through na plný plyn. Ne, už to nebudu zkoušet. Ale pořád jsem první, to je neuvěřitelný. Zase tě dostanu. Už ho mám zase na zadku. Možná je to diesel, možná je to Škoda, ale je to ostrý hatchback.